Jdem. Ale už je tady. Tady děláš? Čau. Je tady se mnou. Jsem přišel vyřídit ten dloužek. No, ti dluží prej nějaký prachy. No on jo, ale co s tím máš společného ty? No, mám s tím nějaký záměry, tak bych to srovnal já za ním. Co s tou budu mít já? Víc peněz třeba. No, to by šlo. Kolik ti dluží? 50 000. Cože? Říkal by 30. Teď už to je 50. Jo, tak takhle. Tak to mi trošku narušilo plány, no ale tak dobře, když mi počkáš měsíc, budeš z toho mít 100. Co by možná šlo? A Budu mít nějakou jistotu? Určitě, když ty prachy nebudu mít, tak dostaneš tohle auto. Tak dobře, jo. Dobře. Měsíc, jo? Měsíc. A necháš ho na pokoji. Nechám. Dobře, tak jsme domluveni. Tak jo. Zatím čau. Čau. Tak jsem to za tebe srovnal. Jenže místo 30 už dlužíš 50. Jak to, že 50? Nevím, asi si nesplácel dluhy tak, jak jsi měl. Takže jsem mu slíbil 100 na konci měsíce, takže se budeš muset otáčet. Měli bychom to zvládnout, jo. Tak jestli to bude tak jako doteď, tak to určitě zvládnu. Vidíme. Ale udělat nějaký velký kšeft, aby to stálo za to. Dá se ženu nějaký hráče, ale musíš potrénovat ještě tvůj um. To je v pohodě, to se zvládne. Dobře, jak myslíš? Tak to vypni. 7 000. 7 000. Je to tam vidět? 7 000. 7500. Hej, prase. 7500. Teď to byl perfektní záběr. Vypadněte do garáže všichni, jo? Ne, to ne, tam je moje auto. 7 000. Počkej. Savage Garvey. Tak kde je ten Axel? No kde? Dělej. Kde je? Tak dělej. U mě v myše se schovává. Dobrý. Jsi hodný, že jsi mi to řekl? Urážku. To asi, že nemůžeš. Počkej. Jo, teda do... To je debil! To je debil! Já to píčám. Hele, čeká, jdi na to. Ježiš se, to je kreten! Já jsem... Já za to nemůžu, fakt, promiňte! Hele, už čeká, jdi na to.
Ty vole, jdeš žlubu do piči, ty vole. Nedělám, já za to nemůžu vstát. Máleš, seš na to, vole. Myslí na něco smutného, vole. Ale, To je debil! ty vole, já bych... Počkej, nevystup. Ale, už čeká, jdi na to. Počkej tady a buď připravený, kdyby se něco zvrtlo. $5 milionů? Podle dohody. Ty svině povrazácka! Dobrá práce. Tam se mi to posralo,